Milane, čau. Nazdar, Martine. Čau, zdravím tě. Vidím. Ahoj, čau, čau. Jsem rád, že jsi přijal moje pozvání. No velmi rád, protože se vidíme jenom na závodech a konečně tady si můžeme v klidu pokecat taky, že jo. Co říkáš na revír? Hezká voda, jenom mě překvapuje, že to je poměrně zelený, už je dost pozdě, ale ta voda bude poměrně asi ještě teplá. No, no ono to tak asi zůstane pořád, už to se tady nemění. Uvidíme, no, lidí tady moc není, nikoho nevidím. Počasí až moc dobrý. Až moc dobrý, nám nikdo neuvěří, že to je listopad. Bych ti doporučoval chytat jenom kolem břehu. Tady je tak 2 metry hloubka, ale hnedka u břehu je tak 1,70 m. Takže já vím, že ty kapři se tady zdržují ještě na tom tvrdším, kde ještě není to bahno. Takže bych chytal jenom takhle kousek. Jo, to je rozumný, protože člověk chytá takhle pod nohama, je to fajn, ten záběr je perfektní, jo, a čím blíž budeme chytat, tím méně problémů. Ten zadek vůbec není jistý a pod nohama to mě baví, to je skvělý. A ono možná bychom vzadu nachytali to stejný, ale mi se líbí u břehu, jak ti to vypálí potom po záběru. To mám nejradši, když to ťukneš a už to jede, to je paráda. A začal bych normálně krátkýma průběžkama. Přesně, přesně to mám, ukáž, jak to máš. No, tak. 30 cm identická má kopie. Dobrý. Co dáš na háček? No a tam zkusím na vlas kukuřičku a mám tady nějaký peletky mini boilies, čekám, že budou brát kapříci, tak jo. Já jsem dal taky malinký peletky, ale já jsem je dal přímo do krmení, vidím, že ty je máš zvlášť. Jo, jo. Já už jsem je tam dal teda rovnou. Nějaký metod mix máš, nebo co to je? No, je to klasický takový metod mix kaprovej, univerzální, ale přidal jsem tam trošičku rybí moučky a takový sladký chili, tak uvidím, co to udělá, jestli to trošku vydráždí, ta voda přece už je studenější a no, už se dělají nějaký tady pohyby. No, teďka do té chladnější vody nemusí toho být moc, ale aby to bylo ostřejší. Přesně, uvidíš, to jsem měl na mysli, udělá to trošku zajímavější. Hmm. No. Peletky mám připravený taky na háček, ale spolehám taky víceméně na tu kukuřičku. No. Jo, tak ona je dobře vidět na tom dně. Co jste tam udělal? Ukaž mi to. No, co to je, tam takový máš? Zlepšováček. Já místo zarážky pod kukuřicí dávám červa. Je mrtvý červ, živej. No tak on je takový v té studené vodě. Jo, a tak když ho přiškrtíš tou smyčkou, tak... No jasný, z toho se nedostane. Tak se nedostane. To je fikaný, člověče. Já mám taky jednu vychytávku. Nechci moc krmit a někdy se mi zdá, že celé zrnka kukuřice jsou zbytečně moc. No, že ta ryba se zbytečně zasytí. Tak to dělám tak, že použiju nůžky, které máme normálně na stříhání hnojáků a pěkně si to ty zrníčka zmenším. Ono to asi víc voní potom, ne? No, dělá to takový zákalek, je to takový roztrhaný, malinko víc to voní. A ta ryba se tak rychle tím nezasytí, protože je to drobnější. Do studené vody určitě dobrý tip. Uvidíme, no. Mám to zvlášť, nedávám to do krmení a vždycky nabiju do krmítka trošičku a udělám zátky. Většinou mi to v zimě funguje. Jo, se mně líbí. Celý zrnko na háček a drobotina kolem. Ono se nepodaří přestříhnout všecky, ale ono to svý udělá. Přesně tohle to dělám v zimě, když už je fakt jako zima, s masnýma červama. Úplně rozstříhám na kaši. Že to vlastně nedáváš do krmeňka, protože by ti to zředilo tu směs a ani by to jako ten mrak pak neudělalo. No, ne? Že by to jako nasálo se do toho a už to nic nedělá. To je taky chytání na krátko. No a je tady první. Pěkný záběr. Krásně si to přihl. Thank you.
kopřík malej, ale třeba to bude lepší. Dávám tam kukuřici pod ní do očka červíka. Malinký háček, takový zimní, bez protihrotu. Úplně to stačí. Ryby nejsou silný. Co to tam vymýšlíš? Zkusím, na kukuřičku zatím nebyl záběr, tak tam dám toustový chleba. Vysekal jsem z něho vločky. A uvidíme. A zvedne se to trošku nad dnem? Tak... Ne, je to spíš takové jakoby neutrálně vyvážené, než že by to samou sobě plavalo. Ale měkká nástraha, to by ve studené vodě mohlo fungovat. Uvidíme. Třeba už jinou nechytím, víš, tak. Na pečivo? Jo. Ale důležité, že tam je pohyb. Jo. Přilákají větší ryby. To bylo hezký, to bylo hezký. To on bylo se ozýval dopředu už. No. A pak to rozjel. To bylo moc hezký. Já tam začínám mít konečně taky nějaký pohyb. Jsem tam měl pár přejezdů. Teď konečně opravdový záběr. Dával jsem do krmítka peletky rozmočený. Sice by ve studené vodě neměly tak fungovat, ale já jsem na to nedal a zkusil jsem je. Úplně světlý kapr. Vidíš, to má přes 42 kilo. Ten je dlouhej. Ale v hubě tak 3 pichy už. Dáváš kuličku. Plovku nebo obyč? Obyčejný. 8 mm bojlízek. S červíkem samozřejmě. Že mě ta kukuřica vždycky spadne a ten bojlíz tam vydrží díl. Ten drží jak přišitej, no. Jo. No. Tak teď jsem nedával pozor. No víš. A já na to čumím jak ostřížaní.
tak tohle nebylo o postřehu, ale jenom se na to dívat. Pěkně vlní tu vodu, pěkně, se mi líbí. Jsem to měl hodně přihlít tu špičku, aby si to dal hned. První rybka na mini boilies. Jsou vůbec vybarvený ty ryby. Voda je taková špinavá. Tak ty používáš mastného červa jako zarážku a já mám něco jiného. Já mám nekonečnou zarážku. Znáš to? No, jednou jsem to viděl, ale ukaž nám to. Bezvadná věc. Používám to, protože jsem línej, ale i protože se mi to líbí. Je to perfektně, to je velmi jednoduchý a dá se na to nastražit pohodlně spousta věcí. Fajn, že nemusím hledat žádný zarážky, nic, je to nastražený fakt bleskově. Na to rychlý feedrový chytání, to je dobrá věc. Je, no, napíchneš to a šup šup, hotovo. Nepotřebuješ hledat žádný zarážky, jenom jehlu, nastrčíš a vyřízeno. Jsem se zase nedíval. Ten je naježenej. Mně líbí ten bojlízek s tím červem. To se mě letos hodně osvědčilo. Hezký. Jaký tam máš vlasec, Milane? Dole. 20. Taky si myslím, že není potřeba to nějak hrotit. Ne. Tady při těch vlasových montážích. Tady je rozhodující velikost nástrahy, velikost háčku, ale ten samotný návazec, respektive průměr toho vlasce, není až tak důležitý. No, už se toho těžko zbavuje, když je to nastražené mimo háček. No. Takže i když zjistí, že tam je silný vlasec, který se jí nelíbí, tak už je pozdě. To je dlouhán. I tam najeli teďka. No, no na čase už tady. Udělal jsem změnu. Vyměnil jsem obyčejnou kukuřici za kukuřici sladkou, barevnou a konečně se mi to trošku rozjelo. Nejsem si úplně jistý, jestli je to díky změně té barvy a vůbec kukuřice, ale možná jenom díky tomu, že konečně mi tam ty rybky najeli. Ale to je vedlejší. Důležité je, že už jsem si taky něco chytil. Nám to umřelo, Milane? No. Bych doporučoval, že bychom zkusili metod feeder, co ty na to? Chce to změnu, no. Chtělo by to něco jiného. No. Zkusíme. Aspoň nějaká výzva. Zkusíme něco jiného.